Takže čau, dělá se tam teď videa, dneska to je první video na kanále a je to ze hry Blade Ball. Já jsem to v životě nehrál, ale zajímá mě to a všichni o tom píšou, že to je fajn hra, tak mě to zajímá. A mělo by to být tak, že si mezi sebou máme posílat jakože míček a ubránit se proti němu a on nás zabije. Takže já to tady, já se tady počkám, až to proti mě někdo pošle. Já se budu pro jistotu vyhejbat, já nechci úplně tady jako umřít hnedka na začátku. OK, takže tohle to byla první hra, jo. Tak to se moc nepovedlo, no. Nevadí, no. Takže hra skončila a teďka bude začínat další. My dáme teda Classic mod. A tentokrát to neposeru jako předtím. Lies! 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 OK, tohle je pěkná mapa. Tady se asi nedá, no tady to se asi půjde dát vylíst, že jo? Jo, dá. Jak jsem dostal? Zajímavý. Nebudu to řešit, teď budu řešit ten míč. Nechci zase chcípnout. OK, konečně. Pane bože, to mám kill hustý. To jsem potřeboval. Teď se mi, tady ta hra se mi teďka povedla celkem. Ale na tomu se pomstím. Co to kurva je? Jo. Sakra. OK, koule letí. Posíláme kouli. Posíláme kouli znova. O kurva raketa! No, takže hra skončila a my teda zase vybíráme tým. Já chci zkusit tadyto, nebo tadyto, ale ale já dám tadyto, protože stejně by to nikdo nevybral, nevadí. Takže hra začíná, nevím, co bude za mapu a OK, tohle je nějaká obyčejná mapa. Pošlete to někdo na mě, já si chci zapinkat. Tentokrát se nebojím. Sakra. Tam je míč. Myslím si, že už mi to začíná jít. Že není zase takový jako na začátku. Tamhle na někoho nám letí míček. Na mě, jo. Tak to ani neskoušejte. Já chci žít, já chci aspoň jednou vyhrát. Zase na mě. Tak takhle kamarádi nebudem. Na mě, jo. Tak takhle ne. Takhle úplně kamarádi nebudem, jo. Ale jak to dělají? Oni mají tady nějaký věci na to, aby jim tady vyrostl strom, nevím, co všechno tady mají. No je to zajímavý, no. Chci míček. Dejte mi míček. No, God! No, God, please, no! OK, takže nám začíná další hra. My tady vybereme zase Classic mod a musíme to vyhrát. Jestli to nevyhrajeme, tak to bylo celkem špatný.
Jakoby já nevím, jako já chci se nahoru. Tak ne, no. Tak asi ne. Easy kill. Easy. A na mě to letí, jo. Už nejde. OK, někdo nám tady zase umřel. Nevadí. A na mě zase to letí, jo. Tak to ne. Na něj to letí. OK. Já se bojím, já proto tolik nemluvím, já se totiž bojím, že tohle to zase nepovede. OK, takže hra skončila a tam ta hra se jakoby nepovedla. Takže to znamená, že jdeme do další hry. OK. Takže tím, jak se tam ta hra povedla, tak si dáme bonusovou. Potajtí. Takže zatím to na nás neletí, což za chvíli asi poletí. Tak poleď. A co dělá týpka u mě? Sakra, to se nepovedlo. Na ní jsem to dělat nechtěla, ale nevadí. Na ní to být nemělo, ale nevadí, no. Tak. Asi uteču, aby nesejmul pak hnedka mě. OK, takže další hra nám začíná a taky už i poslední. Pokud umřu, video vypnu. Tohle to moc nadějně nevypadá, je tady hrozně moc lidí. Což mě štve. Je zajímavý, to je hodně zajímavý. Bez tak tady na mě za chvíli někdo pošle a zase chcípnu. Když to teďka poletí na mě, tak já nevím. Je toho chci, no teď to poletí bez tak na mě za chvíli. Tak ne, jo, poletí.